vyšší zájem. Město New York. Bylo o něm řečeno tolik věcí, ale mně se líbí jenom jedna. New York. Může vás zničit nebo vás povznést, to závisí na štěstí. Nikdo by neměl jezdit do New Yorku, když nemá štěstí. A já štěstí měl. Měl jsem byt v centru, ale domovem mi byla radnice. Tam to všechno začalo. A také mi řekl, abych se přestěhoval na 6. obod, že lidi jsou tady vážně skvělí. Takže mám váš hlas? Spolehněte se. To je jeden. Víc než jeden. Vážně. Já slyšela, že vás volí Ellen Santosová. To vypadá báječně. Jo. Rád bych vám řekl, že jsem vyhrál. Kevin Calhoun. Ale smetl mě Dominikánec ze 104. ulice. Označili mě za outsidera a neměl jsem šanci. Ale za 2 roky se vrátím a vyhraju. A víte proč? Já hodlám mít štěstí. A když hodláte mít štěstí, New York vám dá šanci.